Milí televizní diváci, milí poslucháči, vítajte pri sledovaní alebo pri počúvaní Gádzom podcastu s názvom Flashbacky. Aj dnes vám prinášame veľmi zaujímavého a inšpiratívneho hosta, ktorým je Marie Vosáhlová z Českej republiky, ktorá je líderkou chválovej kapely Elife. Marie, vítaj, čau. Ďakujem. Ďakujeme, že si prišla do podcastu. To si Bajdovej povedala asi aj po slovensky. Áno, ano. Ako by to znelo v češtine? Děkuji. Děkuji. Priatelia, je možné, že mne dnes počas flashbackov uh, ujdu nějaké nějaké těch čechizmy, alebo nějaké ty české výrazy, budem hovoriť možno tak poloslovenský poločeský, je to naozaj, že tím, že ten host vás k tomu potom zvádza trošku. Ah, Marie, můžem ja... <laughs> přesně tak. <laughs> <laughs> ty si dokonca konca spievala niektoré piesne v slovenčine. Mm -hmm. napriek tomu, že teda pochádzaš z České republiky, mm -hmm. ale k tomu sa ešte dostaneme. V každom případě, v tejto chvíli Marie, já ja mám pre teba takúto misku otázok, ktorú jsme spoločne pre týmto podcastom nazvali, že to je taký icebreaker. Áno. <laughs> je to icebreaker, z ktorého ja ťa v tejto chvíli poprosím vybrať si tři za sebou. sú to úplne random náhodné otázočky, kľudne môžeš. Mm -hmm. A ja ťa poprosím ich nahlas prečítať a odpovedať potom, ako uznáš za a my veríme, že se o tebe dozvíme něco z tohto súdka, alebo z tejto misky. Pojď a. na to. Tak vybírám postupně? Jasně, můžeš buď postupně, alebo rovno naraz. je to úplně na tebe. Co bylo v poslední sms -ke, kterou si poslal? Výborně. Tuto otázku tam někam na naschval, zazněla už vícekrát o ale právě proto, že ju mám naozaj velmi rád. Čo bylo teda v poslední SMS-ke, kterou si poslala? Alebo dostala? Ako to je tam napísané? Že poslal. Poslala. Tak Dobre. to bylo, ahoj Eva, prosím, přijedeme, pro měň trošku pozdě. <laughs> že jsem jela ještě zka dneska, tak to bylo trošku delší ta cesta. Jasně, my jsme no. v každém případě velmi rádi, že jsi měrala cestu, že jsi přišla. To bylo s boží pomocí, my jsme se tam zastavili na pumpě a voli jsme Velikovi, on teď zrovna s Davidem. Aha od vás kapely a že veliko tam něco chrastí v tom kole prostě. A teď jsme byli úplně nervózní, tak pane Ježiši, prosím pomoc. A pak jsme zjistili jeden náš, vlastně, co s námi hraje na basu, kamarád, tak byl automechanik ze střední, tak říkal, že to jenom tím, že jste to umývali, tak jsme to pak párkrát pár super, takže žádný technický problém, všechno v pořádku. Díky bohu, no. těšíme se, super, nevěděl jsem, že s prvou otázkou bude spojený, je to příběh. dramatický. Přesně tak. o to jsme rádi, že si naozaj přišla. Zober si rovnou druhou otázočku, prečítaj a. já. Som tam je. V akom povolání by si byl úplně neschopný. <laughs> Ty jo. Já si myslím, že by to byla asi. Jo. Já si myslím, že by to byla asi matematika. Matematika? Hm. OK, tak to jsme dva. Já. <laughs> já jsem teďka byla nedávno, já studuji totiž výtvar, teďka aktuálně výtvarnou a vizuální tvorbu na Pedagogické fakultě uh -huh. a máme tam povinný praxe, a to jsem šla doučovat nějakou romskou hotičku a vím, že jsem šla k ní na doučování, a ona byla třeba v páté třídě, možná i míní. A teď já jsem prostě šla k ní pěšky po tom Brně, kde studuju. Uh -huh. A teď jsem se hledala, jak se násobí dvojciferným číslem. A tak jsem si prostě pouštěla videa. Jako takový ty úplný základy, tak se si říkala, no tak v tomhle bych se asi úplně nenašla, ale tak díky bohu za karkováčky. Jo, přesně, přesně to hovorím a já dovolím, aby mých profesorů vlastně používat no, počas hodin, když máte nějaké něco s matikou, so... či vůbec nemáš nic s matikou úplně nic. na škole. Ne, na tak to máš šťastí, no, no, dobré, no. paráda. Děkuji, ti, Marie, jsi úžasná, že do toho jdeš takto naplno. Zover si prosím ja třetí otázočku. Máš nějaký raný rituál? Mm, dobré. Mm -hmm. Ty jo. Mm. Já ráno já jsem taková, že mám uh, tendenci asi tak postupně se vbozet do světa, že jsem uh -huh. taková, že jakoby neděláme problém stávat, že jsem spíš ranní ptáče, ale vlastně hrozně těžko s naším dny, kdy kdy vstanu a hned musím začít něco dělat, že potom prostě mám pocit, že nějak v tom dní nejsem úplně naplno přítomná, takže já, že mám moc ráda, když mám třeba hodinu čas na to, že si dám kávu a čtu si prostě Bibli a taky mám moc ráda, to je v rámci takového toho exodového pustu, co je, teda ten jsem nedělala, ale dělali to moje kamarádi a tam je to, že 20 minut mít jako úplně ticho a uh -huh. že fakt jenom prostě se soustředí na ten boží hlas, tak než vždycky se mi to daří, ale to, to, mám moc ráda, že fakt člověk se tak v ráno jako stěší a naslouchá tomu božímu hlasu. A, a tak a, no, a myslím si, že u mě to hodně souvisí s tím, že daří se mi to, když chodím spát brzy a když mm -hmm. chodím spát pozdě, tak se mi tohle moc nedaří, že jako fakt takový to vstávat z těch pět hodin ráno je pro mě třeba úplně ideální den potom. Wow, takže, to je krásné. takže není to asi nic úplně originálního, ale... Super, Marie, děkuji ti velmi pěkně za odpovědě na našem výzkupu otázok. Přátelé, my v této chvíli jdeme o flashbackov dál. Milí televizní diváci, milí poslucháči, sledujete flashbacky a já ja by som len chcel pripomenúť, že se nachádzame v období, kedy je možné darovať rôznym organizáciám svoje 2% z dane a my ako projekt Gazon sa tiež uchádzame o vašu podporu touto formou. Bližší informácie nájdete na stránke dane.godzone.sk a pozývame vás do toho, aby ste podporili evangelizáciu, formáciu a službu, ktorú na Slovensku a myslím si, že už aj trošku v Českej republike robíme. Za to vám samozrejme ďakujeme. No a my ideme s Mariou ďalej v našom podcaste. Těšíme sa, že ju tu máme. Mali nějaké maličké technické problémy. Predtým, než se prišli, ako spomínala na úvod, ale na šťastie všetko dobre dopadlo. A my jsme sa tu stretli v štúdiu. Takže sa teším na rozhovor. Marie, flashbacky sú trošku vždy o tom hostovi, o tom, čo on zažil s Bohom vo svojom živote. Tužíme aj týmto spôsobom svedčiť ľuďom o tom, že Boh je živý. A je reálný a koná, a vždy nás zaujíma aj to, ako koná v životech druhých ľudí. A vždy to vyzerá rôzne, u každého mm. úplne inak, každý má ten svoj príbeh taký originálny. No a mňa na úvod tejto relácie zaujíma, že aký je ten tvoj príbeh. Viem, že sa možná trošku spája s festivalom Campfest, mm. ale úplně to nechám na teba, že z ktorého bodu mm. to zoberieš. V každom případě vyrozprávaj nám, že akým spôsobom si ty vo svojom živote zažila, že boh je živý. Dobre. Mm. No, u mě jsou asi dvě takové fáze možná toho božího nějakého dotyku v mém životě. A první je takový, co možná neříkám až tak často, ale vlastně začíná to, když mi bylo asi 8 let a... Mm. Byla jsem uh, s mojí maminkou doma a ona, moje maminka vlastně dělá duchovní poradenství, a modlí se za lidi a ona se tak o to zajímala prostě o tuhle tématiku a pouštěla se se mnou jeden jako dokument uh, a kde vlastně tam mluvil nějaký kněz, co se tomu to taky věnuje a potom byl film prostě na tuhle tematiku. A ten film, my jsme to nevěděli, já jsem byla nemocná, bylo mi 8 let a byl to horor. A já jsem díky tomu pak rok nemohla vůbec usnout. Prostě fakt, já jsem měla pocit, že ze někdo chodí a prostě jsem měla úplně staví úzkosti. A pak jsme na jednu evangelizaci a, a tam vlastně tam uh, se mě pán Ježíš dotkl, že mě uzdravil vlastně. To mi bylo těch no. 8 let a já se pamatuju, že jsem nějak zažila fakt, že jsem, už si nepamatuju, co jsem řekla, to má maminka někde zapsaný, že jsem slyšela jeho hlas a vlastně jsem slyšela, že mi řekl, že jsi uzdravená a pak od té doby vlastně jsem neměla vůbec problém s tím, že jako nikdy se, se spánkem dodnes, že fakt wow. jako si lehnu a spím, což díky za to. No ale tak jako potom to bylo takový, že naše maminka je skvělá, ale taková hodně charismatická osoba a jako plná ducha svatého a nás vždycky brala, když jsme byli malí na různé ty charismatické obnovy a konference a tak dále, takže my nějak tak jsme jakoby vyrůstali v tomto prostředí, že to nebylo, že jakoby chodili jsme do kostela, pak najednou přijdeme na kemfest a vždycky takovými různými formami a člověk, jako já si pamatuju, že už jako, když jsem dospívala, tak vždycky jsem tam byla, byly ty chvály a já jsem si říkala, jo, tak teďka už změním ten svůj život prostě a už to bude dobrý, bože, pro mě já jsem to takhle všechno kazila a kašla jsem na tebe a teď to bude dobrý a vlastně jakoby, pak nás právě začala brát i na kemfest asi od mojí osmé třídy a vlastně jsem tam chodila těch 14 let a pořád jako by, každý rok jsem si říkala, tak teď už to bude jiný, teď už to bude jiný, a pak jsem se vždycky vrátila domů, pak už na střední, kde jsem začala studovat v Brně. A nějak tak se to postupně vytratilo. A pak přišlo období vlastně v mém životě, když jsem byla tak ve druháku na střední, kdy. Uh, kdy nějak tak postupně jsem začala právě nad tím přemýšlet i nad vírou, prostě šla jsem jako do jednoho vztahu, který pak skončil, ale tak vlastně jsem se za to hodně modlila, protože mi na tom záleželo a Potom ma maminka jako každý rok tak nás jako brala ten campfest, ale teďka mi řekla, že si tam nechci jít jako dobrovolníčka dobrovolnice. A to pro mě byl asi takový že zlomovej okamžik v tom životu s Bohem jako každodenním, že do té doby to byly spíš takový ty jednorázové akce prostě. A v tom, v tom, když jsem šla na toho dobrovolníka, tak pro mě bylo úplně klíčové to, že já jsem najednou přišla na místo, kde jsem viděla to, jak funguje to společenství s Bohem. Že to není jenom ta akce, nejsou to jenom ty chvály, ale je to o tom společenství. A jako byla jsem na pár takových podobných akcích, možná jako i dobrovolnice, ale vlastně vždycky jsem měla pocit, že ti lidi spolu hrozně soupeří a vlastně je to taková rivalita tam mezi nimi. A najednou jsem přišla na ten Campfest a mě to úplně strašně jako zasáhlo, že jsem měla pocit, že tam není mezi těma lidmi rozdíl, že prostě všichni milují pana Ježíše a to je to prostě, co je dělá všemi rovnými a proto se mají vlastně rádi. A úplně mě to vlastně fascinovalo, že jsem přišla tam někde prostě na dokoupelny a nějaká holka se tam se mnou začala povídat a vlastně jako pro mě to bylo něco úplně nového a fakt mě to, toto mě asi tak změnilo život v tom, že jsem si říkala, že fakt jsem viděla, že to byl ten týden a pár dní a bylo to o tom společenství, kde jsme spolu něco prožívali, často to bylo náročný. My jsme se tam s mojí, vlastně, bylo, s mojí kamarádkou, od malička a byli jsme na upratování, takže jsme to, to byli fakt v takovéto službě, že jsme tam prostě uklízeli a bylo to vlastně hrozně fajn, jakože tak být prostě tam pro ty další lidi a tam jsme si my dvě vlastně řekli, že když jsme pak jeli domů, že to chceme mít doma toto a jako pak, pak jsme založili skupinku vlastně ještě s jednou mojí kamarádku taky od základky a pak jsme zvali další lidi a modlili jsme se duchu svatý, koho máme pozvat a s malou dušičkou jsme vždycky přišli za dalším člověkem a on řekl, že jo, a pro nás to byl obrovský zázrak, ale myslím si, že tam byl klíčový ten aspekt toho společenství, toho jako žití v té komunitě. No? Povězme, my tě poznáme jako worship leaderku, uh, aspoň tak tě registrujeme nejen teda od posledného turné, ale ještě je předtím. Um, ako si se vlastně dostala k hudbe, alebo jako vědla ta tvoje cesta k tomu, možno ku chválam. Uh -huh. No tak uh, moji rodiče, oni se poznali tak, že jsou oba muzikanti a ještě vlastně za komunismu tak jezdívali do Švýcarska hrát, jakože měli kapelu. a... Uh, uh... Kresťanskou? Mm -mm. Normálně, že moje, maminka byla barová zpěvačka. <laughs> to by bylo super, kdyby si povedala, že rodiče mají chválovou kapelu. A, <laughs> a jezdí do Švýcarska. <laughs> ne, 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 oni si tím vlastně vydělávali, ale tak v tu dobu to bylo, jako, že, že byla barová zpěvačka, bylo to na úrovni, protože ještě nebyly vlastně žádný ty uh, um, DJové ani uh -huh. tak, takže vlastně byla ta živá hudba v těch, oni byli v takových těch švýcarských Nobel podnicích. Brávali a těba, alebo něco? Ne, ne, a to ještě ani spolu nebyli manželé, uh -huh. ale tak tam se poznali, vlastně tam si jako vydělávali nějakou tu dobu a potom tom se vzali, už byli v Česku a tím pádem můj tatínek on pak začal učit uh, klavír na uh, umělecké škole, základní umělecké škole uh -huh. a tím pádem my jsme vlastně od malička všichni tři sourozenci jsme hrávali na klavír a prostě uh, můj tatínek má rád jazz, on jako jazzman, takže vždycky jsme byli a i téhle hudbě učení doma jsme to poslouchali. Mm -hmm. Takže to byla, a když jsme byli malí, tak maminka v takové úplně malinka té farnusce, ani ne v Litově, kde jsme teďka, ale ještě menší, prostě tam bylo, já nevím, 30 lidí a tak tam založila scholu a takže nás mm -hmm. vždycky učila tam ty druhý hlasy a musíte držet <laughs> pevný tón holky, jak prostě to měla zažitý z toho zpívání. Takže já to, asi jsem tak byla tím vždycky něčem Obklopená. no. Pak jsem se naučila sama na kytaru, že jsem si chtěla zpívat svoje písničky, nejenom ty na klavír nějaký, jako klasický. A, a nějak to tak bylo vždycky, asi jsem s tím tak vyrůstala z uh -huh. tou hudbu. Ako to potom přešlo do toho, že si se tou hudbou začala modlit, alebo že uh -huh. se to přetavilo do něčeho, co možná nazýváme teď že chvály? Uh -huh. No, jak, jakoby, myslím si, že to bylo hodně tím, že jsem i na tom Campfestu, tak viděla, že to je hodně úzce spojený, vlastně to společenství a ta hudba, ty chvály. Že tam to byl jeden jakoby, z důležitých aspektů vůbec té, toho, toho, žití té víry. A myslím, že to bylo fakt takový úplně přirozený, že my, když jsme se vrátili, tak prostě pro nás to bylo úplně jako, že co můžeme pro to dělat, abychom to tady takhle žili, tak bylo, že mít skupinky a mít chvály. Nějak to tak prostě přišlo přirozeně. A zároveň si myslím, že bylo dost důležité že vlastně, jakoby, a do dneška to tak je, že vlastně nás Maminka v tom podporuje je v tom s náma, že my jsme dělali, začali pak dělat takové setkání, právě otevřené pro další mladí lidi a ona tam vždycky byla s náma a modlila se s náma a nebylo to tak, že mě něco jako malé děcka, nám bylo kolik, 17 let třeba, tak 16 17, takže tam začneme jako hrát něco mm -hmm. špatně na kytaru prostě a ně, něco tam teda nějak to zní, ale že vždycky byla s náma a podporovala nás, takže to bylo super, no že myslím si, že pak to tak vzniklo jako přirozeně k uh -huh. tomu, k těm skupinkám a tak dále. Čo se týká toho zo skupině Alive, které poznáme dnes, um, bylo to len tak, že rozhodnutí, které vyšlo z toho spoločenstva, že teda uh -huh. otvorme se možná i pro jiné spoločenstva, uh, založme skupinu alebo jak vznikla vlastně kapela? Uh -huh, uh -huh. No, to bylo, ono, vše bylo, to už bylo třeba před možná šesti lety nebo tak, ale vím, že byl nějaký moment, kdy jsme, kdy jsme si řekli, že, že tak chceme udělat z toho, jak právě to říkáš, z toho společenství tu kapelu, ale myslím, že to bylo hodně ovlivněné tím, že uh, my jsme chodívali i do společenství v Brno Worship, jako v Brně, a tam jsme tak možná i hodně čerpali prostě z, těch, z té atmosféry těch chval, z té inspirace na ty písně a mm -hmm. na ten způsob té modlitby, že vlastně tam je, já si to přesně pamatuju, že to byl moment, kdy já jsem se vrátila do Brna a viděla jsem jednu holku, co byla jako dobrovolnička na tom Kemfestu, že je v kostele. A teď já úplně jsem celou mši jenom se modlila úplně s to dušičkou, že je takže že poruzení a zeptám se, jestli tady v Brně je nějaký společenství. A ona mě odkázala na ty chvály a tam jsem rok chodila jenom tak, že jenom půl roku, že mě nikdo neznala. Prostě končili chvály a já jsem rychle utekla pryč prostě, ale čerpali jsme z toho. A pak vím že právě uh, Janko tak uh, co co vlastně on to ještě teďka vede to společenství co dobu to ještě myslím, nevedl takže nás pozval na nějakou akci že od srdce co bylo tam někde v Kroměříži no. a tam jsme hráli a bylo to vlastně hrozně silné. přišli a to jsme ještě nebyli ani žádná kapela a přišli za náma lidi a vlastně nám prorokovali nějaké konkrétní věci a pak nějak to myslím dospělo k tomu že jsme si řekli tak jo tak pojďme prostě do toho vstoupit no takhle ty jsi spomínala Kempfest a vlastně vy jste jako kapela Life, potom po určitém čase mm -hmm. hráli na camfeste. Jaký mm -hmm. to byl potom pro teba možná taký pocit alebo uvedomenie si toho, mm -hmm. že uh, přišla jsem sem, inšpirovala ma to, byla jsem dobrovolnička a tak ďalej. a zrazu jsem sa tu ocitla někdy na podio, vedem lidi do modlitby. Mm -hmm. No, víš, upřímně, já jsem tam ty poslední dvě hraní, co tam byly, co jsme už byli jako normálně, že kapela programu, tak jsem tam nebyla. Vždycky mi to nějak nevyšlo a šli tam dětské ve země, ale byli jsme tam v rámci TVC programu, co my jsme vlastně chodili na školu TVC a to byl vlastně jediný rok, co já jsem hrála na Kempfestu. A bylo to, něčím to bylo moc krásný. Možná, jak já jsem to zažila jenom v tom programu toho TVC, tak pro mě to bylo vlastně jako hrozně hezký moment v tom, že to bylo o tom společenství mm -hmm. a že jsme tam byli součástí něčeho, že to nebylo tak, že člověk jenom tam je přijde a prostě za pět let ho pozvu, ale že jsme tam žili i s těma lidma, co jako organizují Ikefest, a pak jsme chodili na ten ranč a dva roky jsme vlastně s nimi žili to společenství a pak to k tomu to nějak jako dospělo, mm -hmm. i ty přátelství. Takže to mi přijde no. na tom hezký, že to ne, je na těch přátelstvích nějak jako ta cesta postavena. Alebo v respektive mali jste v tom zoskupení, v tom společenství člověka, který reprezentoval nástroj každý, který je potrebný to, aby se kapela dala do um, dokopy, A Teda jakože bylo mm -hmm. to tak, alebo jste museli jich hledat. Bolo to, bolo to. Jako Byla to taková uh, trnitá cesta trošku, ale. ale... Ale no, tak to bylo takový s pomocí Boží. My jsme začínali tak, že jsem já hrál na kytaru, ale fakt mm. špatně. Myslím si, že na tomhle mají velkou zasluhu kluci, neží, že se to dá vůbec poslouchat, protože mě vždycky tak jako nenápadně napomínali, to na tom zkusím zapracovat. Ale a Lenča vlastně to s náma v tu dobu hrávala, tak hrál na klavír. A potom se to pak začal hrát e, Romče vlastně na tu elektriku a Vilik na tu basu. Mm. že tatínek můj vlastně mu řekl, tak pojď, já tě naučím na basu, že wow. tak ho do toho pozval. Což... Takže rodiče vás vlastně mm. tak to, to jakou mm. A Vilika vlastně naučil vlastně zvučit, jo, že tak ono. Wow tak mu řekl tak pojď, já tě to naučím a uh -huh. to bylo myslím taky hrozně důležitý vlastně a, a potom a pak se to tak různě asi v něčem proměňovalo. Některý dlouho dobo jsme se modlili i za bubeníka, že to bylo taky, že měli jsme vždycky jednoho bubeníka uh -huh. nějakou chvilku, ale, ale nějak tak že jsme dlouho si tak říkali, jo tak ach, možná budeme bez nějakého stálého bubeníka nebo tak, že bylo to tak, takový, vždycky na chvilku někdo přišel, pak odešel, pak prostě někdy to třeba nebylo úplně tak, že ten člověk byl prostě i strašně kvalitní, ale úplně jsme se prostě nepotkali i v těch našich cestách, v tom našem uh -huh. jako možná i prostě vnímání chvály nebo jako v jakých životních cestách. A, tak si pamatuju období, kdy jsme byli takový, že a, jsme si říkali, Jo, to fakt bude jenom boží zázrak. Já jsem přemýšlela, tak od nás ze společenství naučíme na věcí, ale bylo to vlastně to jako nereálný. A tak jsem byl taky, že no, tak uh, uvidíme. Však pro boha není nic nemožné, ale už vím, že Romčá nás říkal, jako my zkápané, že už tak jako počítal s tím, že prostě my bubeníkam být nebudeme. No. <laughs> <laughs> ale zase taky se děje, Bůh je živý. <laughs> nakonec se, to, to vlastně podarilo, myslím, si, že to můžeme rovné vzpomenout. My jsme se o tom bavili uh, vlastně vlastně to connection s uh -huh. novým vzniklo uh -huh. na minuloročním God's Tour, dalo ano. by se povedat, s Rastom Pavlíkom. Ano. Povedz nám, to teda vzniklo. Bo, bereš to jako uh -huh. takou odpověď na ty vaše modlitby? Já teda fakt jo, no, že to fakt bylo pro nás všechny, tak do dneška to je obrovský zázrak, protože že fakt jako my jsme, my jsme prostě, jako, vy jste nás pozvali jasně do Gazon a my jsme za to byli moc děční a řekli jsme, no právě, že nemáme bubeníka nějakého takového stálého a vím, že to tam nějak řešilo, že jo, tak tady je takový rast, my ho k vám jako dáme uh -huh. a teďka já jsem vůbec třeba nevěděla, o koho jde, kluci trošku ho nějak registrovali prostě a teďka, tak jsme tam potom jako by se potkali a, a bylo to vlastně fakt jako odpověď, taková pro mě jako úplně ty jako modlitby, že, že uh, my jsme spolu hráli a mm -hmm. to bylo strašně zajímavé, protože on hrál struktury, co my jsme předtím cvičili na prázdniny předešlého roku, tak on úplně stejně to hrál na té ale v životě to neslyšel a v wow. životě to s námi netrénoval, že to bylo úplně až tak prostě, že jsem hrála na tu kytaru, a jsem si říkala, on mu to kluci pouštěli, nebo co, tak jsem pak za ní šla, ty jsi to slyšel někdy, jak jsme to taky mám struktury, on že ne, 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 prostě. A bylo to jako moc silný, myslím, hmm. že i ty chvály, co jsme tam spolu měli a ta jednota, co tam vznikla, tak byla pro mě opravdu jakože zázračná a wow. já jsem si často to vzpomínala na slova, když jsme byli ještě na tom TVC, tak tam jeden víkend měla F6 a oni tak říkali, že prostě, právě když jsme to, my jsme to řešili fakt leta toho bubeníka a říkali, Prostě když bude to boží vůle, abyste měli nějaký hudebníka, co hledáte, tak on vám ho prostě dá. A já jsem tam pak přišla na tom té Říkala jsem, jo, já věřím tomu, že když Bůh bude chtít, aby nám dal bubeníka, takže nám ho dá všichni. Amen. A teďka vlastně pak, že několik let se nic vlastně nedělo. A my, že to fakt někdy prostě to boží načasování není takto, ale přijde fakt v ten správný čas. A myslím si, že jak i na nás Bůh pracoval, že to bylo v ten správný čas. No? Marie, asi to tak je, ale představuji se, zpítám, znamená to, že jste vlastně kým jste toho bubeníka nemali, takže hráli jste bez bubeníka? Alebo mm -mm. hostovali u vás nějaký jiný? No, spíš takto. Aha, takto, okay. mm -hmm, mm -hmm. Mm -hmm. Jo, že my jsme hrávali vlastně prvně se Samem Sujou, ten Bozbrnovership, ah, tak no. já jsem se pak přestěhovala sem na Sliač, na Slovensko a potom jsem chtěl hrát s Davidem Ninem, který jsme znali z toho TVCčka, mm -hmm. ale vlastně tak asi nějak s tím rastem, tak to bylo takový, Rozumiem. že se to tak sedlo. Super, mm -hmm. wow. Za Marie. Vzpomínáš si na nějaké také nejsilnější momenty, uh, mm -hmm. počas chvál, které si zažila někde v tom mm -hmm. kontextu modlitby, v tom mm -hmm. vedení lidí, v modlitbě? Mm -hmm. mm, pro mě asi jako jeden z nejsilnějších momentů, co jsem měla, co se týče chvál, tak je uh, paradoxně vlastně hrozně intimní moment, ještě když jsme začínali to společenství mm -hmm. a byly jedny z těch prvních víkendů, a tak uh, to byl první víkend, my jsme vždycky jednou za měsíc měli takový jakoby, otevřený setkání pro ty lidi z té naší farnosti a tak dále. Uhum. A byl to první víkend, kde naše maminka tak vlastně nemohla přijít. A já jsem měla úplně pocit, že tyjo, a my to bez ní nezvládneme, děti, prostě jak se budeme, jakože jsem měla pocit, že najednou, jak to mám zvládnout, prostě, že ona vždycky přišla a do takovou tu pevnost do toho a že já to vlastně sama nezvládnu. A teď fakt jsem si vlastně musela říct, že tak já mám boha, a to mi musí stačit. Prostě, a teď jsme tam byli, a my jsme tam hráli s tou kytarou, a já fakt nechci ani vidět, jak to znělo, ale, ale nějak tak všichni tam nějak byli, byl nás tam fakt jenom hrstka, třeba sedm lidí. A teďka byla tam jedna kamarádka, naší kamarádky, a ta vlastně byla tak napůl věřící. A já jsem strašně silně cítila v ten moment, že ať se zeptám, jestli někdo nechce modlitbu, tak já samozřejmě zase jsem se k tomu hrozně dlouho odhodlávala, pak jsem si řekla, jo, tak já to udělám, tak jsem se uh, jí zeptala. Teda, tak jsem se zeptala, že chce někdo modlitbu a ona zvedla ruku a my jsme šli za ní a modlili jsme se a jí se podlomily kolena a vlastně začala hrozně plakat. A v tu chvilku se spustila tak silná boží přítomnost na tom místě, že pak normálně, že lidi, co jí drželi, tak začali hrozně silně plakat a taky spadli. A pak to skončilo tak, my jsme tam všichni to byla malinka místnost, úplně jako malinka pokoj, vlastně dá se říct, ale tam se to dalo úplně krát a tam mě, jsme všichni plakali a nevěděli jsme proč. Že fakt tam jenom prostě přišel Bůh a jako všichni jsme jenom věděli, že teď je tady, jsme to jako my a on a to bylo pro mě asi jeden z nejsilnějších momentů i v tom, že pro mě to bylo. Extrémně výjít z toho všeho, nějakého toho komfortu, že jsem fakt měla pocit, že mám jenom Boha a nikoho jiného. Mm -hmm. A zároveň, že to bylo v takovém malém prostoru, prostě že jsme tam byli spolu a byl tam Bůh a stačilo to a nemuselo by to být žádný velký pódium, i když i tam se to může dít, ale že to bylo v pár lidech a rozladěnou kytaru a uvěřovaným hlasem. No? <laughs> Ako se, Mario, vlastně připravuješ na chvály, keď uh, například vás někdy pozvu, nebo či už doma v společenství, mm -hmm. je možná i mezi tím nějaký rozdíl? Mm -hmm. mm -hmm. Tak. Uh když bych to brala tak, že duchovně možná, tak, tak, asi jsem taková, já jsem v tom taková trošku panková, že možná někdy si říkám, že měla bych na tom zapracovat, že já, já tak prostě do pěšky prostě po Brně a tak se modlím a teďka si řeknu, jo, když máme ty chvíle, tak se za to budu modlit, pak už mi kluci píšou, Maru, máš nějaký ten place, tak já, jo, jo, na tím ho jsem přemýšlela, to mě napadlo a je to takový možná často pankový, že měla bych se v tom najít možná ještě nějaký systém, ale ale tak většinou to je tak, že prostě se za to tak modlím, nosím to v srdci nějakou tu dobu a myslím na to a pak to tak prostě, že a já zase na druhou stranu, dřív jsem byla uh, hodně taková, že já jsem ráda, když nebyl žádný playlist a teď se necháme ve duchem svatým a necháme to úplně plynout a pak jsem poslouchala podcast s Jonathanem Helserem, vlastně z Betelu a on říkal, že jako taky to takhle měl, že se říkal, no tak to je to ta správná spontánní chvála, kdy se člověk nechá ve duchem svatým, když to nemá připravený a že pak kdyby mu Bůh ukázal, že právě to, že do your best, God will do the rest, že aby on vlastně udělal, to, že připravil to prostě co nejlíp může a potom ale byl tak otevřené, že Bůh to může kdykoliv změnit a on je s tím vlastně v pohodě. A tak pak se, snažím se k tomu tak přistupovat, že často i ty playlisty, že fakt se snažím to promýšlet, že když vím, že budeme v prostředí, možná právě i v tom našem společenství, tak dám jiný písně, než když jsme tady, protože tady prostě lidi nebudou znát prostě český old a možná prostě zase u nás tolik lidí nebude znát nějaký, já nevím, americký hitovky teďka, jo? a jako naučíme se to spolu, ale že aby člověk zároveň měl i to boží vedení. A zároveň možná, já jsem taková, že mám asi rada i to, jako vést ty lidi k tomu, že jakoby připravit jim takovou tu půdu, proto, aby se jim mohlo dobře modlet, a proto to často i hodně promýšlím a přepisuju. A No. Staly se ti nějaké také momenty, že si například něco připravila a potom na městě se to úplně změnilo? <laughs> Těch bylo. Však kdyby jsi tady na by ti povídali. <laughs> ne, ale jako díky bohu, tak oni jsou v tomhle takový otevření, že když, když jako všichni vidíme, že Duch Svatý věřím, že se to třeba vede nějak jinak, tak jsme s tím v pohodě, i když jsme měli nacvičený super písně, tak prostě, že máme radost z toho, že vznikla tam třeba ta atmosféra, že ta písení sešla třikrát další dobu, než měla, ale mm -hmm. bylo to třeba důležité. Žitý. Takže ale jsou také momenty, kdy něco nacvičíme a já na to zapomenu. A to je pak horší. To je horší případ, protože to pak rozbiju celou kapelu a oni pak, když jsme to cvičili, ne? to bylo dobře. A nebo jsou případy, kdy já, to se nám taky stává, no, abych teda, aby jsme nevypadali tak dokonale, že máme nějaký určený tempo, prostě, ve kterým půjdeme a potom prostě se pustí tam jako to tempo a mně to přijde hrozně rychle, tak já začnu hrát trošku pomalejš, protože na to nezvládnu zpívat. A ani pak dělá, jsme to cvičili. Takže je plno takových momentů, ale zase člověk se tomu pak naučí za a říci, že fakt jako to v tomhle to je krásné, že tím, mm -hmm. že to člověk dělá pro Boha, tak může chybovat a ví, že, že to není o, o tom jeho výkonu nebo mm -hmm. o té performance. No. Je nějaký rozdíl, když věděš chváli na Slovensku a v České republice? Například v nějaké mm -hmm. odozve, alebo mm -hmm. možno právě v těch Mhm. Mm No, já si myslím, že na Slovensku hm, jsou na to lidi mnohem víc zvyklí, jako by celkově na ten způsob modlitby, chvál, kteří, který, třeba my máme vlastně, my si myslím, že jsme takový odkojenci trošku té, jako to je americké, slovenské chvály, že v Česku, jako hodně českých kapel, tak jsou spíš, mají trošku takový ten víc gaspelový styl, mm. že Češi, a já to mám vlastně na ně hrozně ráda, že mám pocit, že často Češi právě jsou takový, mají rádi takovou ty svížný písně, takový ty radostný mm -hmm. prostě, což mám pocit, že zase na Slovensku možná lidi jsou radši takový v té modlitbě, mají takový to pomalejší tempo a vlastně obojí má něco do sebe. Myslím ale. si, že se to jako vlastně může hezky vyvažovat, jo? je tady tyhle dva různé aspekty, ale proto mám pocit, že někdy jako v Česku, tak je náročnější. Uh, jako fakt, že hrát ty pomalé písně a pozvat lidi, takže pojďme ještě jako hloubš. A možná to tak, já to tak někdy vnímám, že vlastně mm, je to často, často, ta, často, ta, chvála v Česku. Mám dojem, že je i o té hodně hudbě, o té hudební stánce, o tom si to poslechnout, jak ten Gaspel, když jsou prostě ten Černovský sbor a člověk jako vnímá tam tu modlitbu, ale je to trošku jiný styl, než tady to, co třeba často hráváme my. A, ale, ale to myslím, že krásný, že zase mm, já třeba nemám nějaký pocit, možná někdy se s tím setkávám, že, Češ, že, že mám pocit, že někdy v Česku, už lidi buď to Uh, jsou takový, že ne, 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 tohle je to naše a mají to svoji hrdost. A nebo jsou zase takový, že no, my chceme všechno prostě to, co je na Slovensku, oni to dělají tak strašně dobře a já se říkám, že děti to krásný a já si to, však já jsem odkojenec i vlastně z té slovenské chvály, ale že jako pojďme všichni být vděční za to, co máme a vlastně navzájem se od toho učit, no, takže... Já nevím, jestli jsem to řekla úplně, že to dává ano, úplně smysl. jasně, jako že... Ale že myslím, že, že každá má něco trošku, trošičku jiného do sebe, ale ano. že je krásný, když se to spojí. No? Krásně si to opisala úplně nádherně. <laughs> myslím, já si, já si nádherně, já že jsem to smysl tady všechny ty moje. Nikoho si mě určitě. <laughs> no tak, jestli ano, tak mi prosím odpustte. <laughs> můj názor. <laughs> když skládáš písně, předpokládám, že teda jich skládáš primárně v českém jazyku. Mm -hmm. A hráš někdy v České republice i slovensku chvalu pěseň a keď mm -hmm. ju hráš, ju v slovenčině mm -hmm. alebo ju preložíš do češtiny No, to je taková dobrá otázka, protože jako možná tím, jak já jsem chodila i do toho Brno Worship, asi to je i tím, tak jako já jsem si vždycky říkala, že když jsou slovenský písně, obzvlášť když to napíšou právě nějací slovenští worship lídři, tak mně to vlastně přišlo strašně zvláštní to překládat do češtiny, Aha. protože mám pocit, že vždycky si rozumíme, jakoby, jo, že to není jako až ta možná pery, to jsem nerozuměla jako dobu, že moje pery brně jako strany, tak jsem si pak zjistila, že co to je, ale jako ve, ve většině si rozumíme. Tak ještě když je to Anglicky, z anglického překladu, tak to bych třeba chápala. I když i já někdy hraju spíš, uh, t někdy, když je český překlad, tak hraju český, ale když není, tak ho to nepřekladám. Některé písně a hraju to slovensky. Ale a já asi nejsem ten typ člověka, co, by, uh, co bych měla potřebu to vlastně všechno překládat do češtiny, jenom aby to bylo česky. Prostě, že mě se líbí, že ma, si prostě rozumíme a je to krásný, podle mě, když zpíváme i takhle dvojazyčně, no. A lidé s tím teda nemají problém. České republiky, keď... Víc slovenskou No tak u nás, več u nás třeba ve společenství, ne? Tam je to super, že tam lidi už jsou tak, tak dobře zvyklí, prostě, že jim to je fakt jedno. Ale, Ale je pravda, že když hrajeme asi někde jinde, tak, tak se snažím to dělat tak asi s rozumem. Že vlastně, jako by mm -hmm. nedat tam úplně, že playlist slovenských písní, když možná vím, že ti lidi to ani neznají a ještě by to byl cizí jazyk, že nějak tak vyvážit prostě ty, vím, co, že, co vím, co budou znát, pak třeba i ty slovenské, které přijdou silný a pak třeba nějaké naše, že nějak to tak správně propojit pomocí boží, no? aby to, no prostě, že tak myslet i na to, vlastně hledat to, co chce Bůh a pak vlastně myslet i na ty lidi, no. Hledat to, co chce Bůh a v jakém jazyce? <laughs> Přesně. <laughs> v angličtině. <laughs> Marie, děkujeme ti veľmi pekne za rozhovor. My sme v tejto chvíli vyčerpali náš čas pre televíziu, ale budeme v tomto rozhovore ešte pokračovať ďalej na náš YouTube a na Spotify. Takže, milí diváci, v tejto chvíli sa s vami lúčíme s televíziou, s televíziou a Ahojte, ďakujeme, že ste nás sledovali a pozývame vás dopozerať tento rozhovor na náš YouTube alebo ho dopočuvať na Spotify. Veľa požehnání vám prajeme všetkým, majte sa krásne, ahojte. Marie, úplne plynule, v tejto chvíli ideme na náš YouTube kanál. Zdravíme všetkých tých z vás, ktorí nás sledujú, aj tých z vás, ktorí nás odoberajú. Ak ešte neodoberáte tento YouTube, môžete tak urobiť. Zároveň si tam môžete zapnúť ten zvonček, ktorý vám pripomenie vždy nové video. No a samozrejme, budeme veľmi radi, keď ho budete aj komentovať. Napíšte nám, čokoľvek, čo vás inšpirovalo, čo sa vám páčilo, my si radi tieto komentíky prečítame. Pozdravujeme aj tých z vás, ktorí nás počúvajú na Spotify, v Rádiu Maria alebo kdekoľvek inde. Marie Vosahlová je naším hostem. Dnes rozprávame sa o kapele Elife, o jej vzťahu s pánom Ježišom, o tom, čo ju inspiruje, ako skladá piesne. A to je moja ďalšia otázka jinak rovno, takto z fleku ju na teba vyťahnem, Marie. Mm, ako skladaš piesne? Čo ťa inšpiruje? Mm -hmm. Mm -hmm je to, to zajímavé, ale já čím, čím víc skládám písní, tím víc si uvědomuji, že Čím je těžší období v životě, tím jsou často lepší písně. Wow. Je to, znamená to, že až se lakše skladají, alebo skůr mm -hmm. skôr no to, úplně, to úplně jde samo, že člověk jako vý, úplně běží k tomu třeba klavíru nebo kytaře, protože vlastně má tu tendenci nějak to, nějakým způsobem to dát i do té modlitby a možná to nějak tak vyjádřit. Prostě. Že mám pocit, že když je takový, že normální období v životě člověk je jako šťastný, tak možná víc se musí pro to rozhodnout, že uh -huh. sednout si a skládat a hledat nějaké ty věci. Ale zatímco, když se děje něco jako strašně silného v tom životě, tak tak, tak to jde něčím tak lehčejc. No? A jako já za poslední vlastně asi rok zhruba, nebo možná rok a půl, tak uh, před, před rokem a půl mi začalo takový uh, trošku těžší období v mém životě. Možná, možná bych řekla jedno fakt, že z nejtěžších. A dělo se plno věcí, kde fakt mě tak Bůh okřesával a možná jsem se tak musela učit, že fakt důvěřovat jenom jemu a vlastně nehledět uh, na to, že neznažit se zalíbit druhým lidem jenom prostě proto, aby mi všichni potvrdili, že to, co dělám, je správně, ale fakt, že rozhodnout se jít jako nasledovat tu jeho vůli, prostě odhodit ty jako sítě, odhodit ty jistoty ostatní a fakt jít za ním. A to bylo vlastně hrozně náročné pro mě, a, ale díky tomu tak vznikly fakt jako krásné písně a fakt jsem si, jako, když jsem pak na tím zpětně přemýšlela, tak jsem si říkala, že ty, čím těžší chvilka to byla, tak tím často, nebo ne, to přímá uměra, ale že často to fakt byly ty jedny z nejsilnějších písní. A když pak hmm. člověk sleduje i ty životy těch jako worship leaderů právě ze zahraničí, tak oni přesně o tom to mluví, že někdy mám pocit, že máme strach z toho těžkého dobí a nechceme to a odmítáme, ale pak, když člověk vidí zpět několik požehnání z toho vznikne, tak si vlastně říká, že chvála Bohu, jako hmm. fakt, že jak to se říká, že dva roky těžkého období člověka posunou víc než 20 let, prostě, kdy mu je dobře. Takže jako Tohle je určitě jedna část toho, že myslím si, že když vznikají dobré písně, které se dají použít, tak někde to je fakt v těch těžkých chvilkách. A vlastně jsem za to zpětně moc vděčná, i když v tu chvilku jsem taková, že bože, proč já nechci. Ale na druhou stranu asi zatím, zatím je to tak, že většinou skládám, uh, takže nějak jste jako modlitby z nějakého toho osobního času s Bohem. A zároveň si myslím, že je skvělé, když uh, lidi pád hledají spolu tu cestu, jako třeba jak skládat. My jsme to nějak tak trošku začali, že třeba skládat ve společenství písně, že prostě jít se spolu modlit a hledat to, nebo prostě máme v plánu i v kapele, že začít třeba tvořit hudbu, že to nemusí být vždycky tak, že prostě dobrá chválová píseň vznikne jenom, když člověk má prostě strašně silný moment s Bohem a tak z toho vznikne píseň, ale těch způsobů je, myslím si, že hodně. A slyšela jsem taky jednoho vedoucího chvál, co říkal, že fakt to postavil na své věrnosti, že každý týden si našel hodinu, kde pracoval na těch svých písních a Bůh požehnal tu věrnost. Takže myslím, si, že uh -huh. je zase důležitý přemýšlet nad tím, že to je zároveň tvorba nějakého i uměleckého díla a to často se hodně odvíjí od té věrnosti a té jako vytrvalé práce, kdy prostě člověk, jak když má ty hřivny, tak to spravuje. protože když se neposune v tom, že nebude hledat, nevím, nový akordy nebo nebude i poslouchat tu hudbu, tak jakoby zase jsme lidi a Bůh nám dal i ty přirozené prostředky k tomu. Uh -huh. Takže... No. Stalo se ti, že některá píseň vznikla, alebo si ji napísala, možno dokonce ste ji udali s do kopy a nakonec skončila v šuflíku? že jakože stala se nepoužitelnou, alebo si si povedali, že no, tak chlapci, děvčata, toto nefunguje, necháme <laughs> jo, to jo. tak, prejdeme na něčo jiné. <laughs> Těch bylo, to je, to je taková, to byla náročná cesta, kdy jsme byli fakt takoví, že tam uh, u nás v té litovli teďka, jak jsem říkal, můj bratr Vilík, tak on se učil vlastně s tím zvukem a my jsme byli takoví, že tak jo, tak jdeme a nahráme tuhle píseň na YouTube a tuhle píseň na YouTube a fakt, že hodně z nich je vlastně doteďka už vlastně asi nepožitelných, jo? že ten zvuk už ani není dobrý, ale jako bylo možná dobrý to, že jsme se do toho pustili, ale pamatuju si, že jsme třeba jeli na natáčecí chatu prostě s naším kamarádem, taky kameramanem a celý ten víkend, tak jsme tam točili jednu píseň a ta do dneška, ta vlastně už ani neexistuje, protože se přetransformovala jako přes jinou píseň a jako někdy jsem z toho byla taková, že a o tom, my, pak jsme, my jsme taky možná někdy perfekcionisti, a na druhou stranu si myslím, že to je dobře, že to je přesně ten proces, kdy člověk ne, nemůže chtít, aby hned první co natočí, tak byla skvělá a hned se všechno vydávalo, ale že někdy je to o tom, když člověk namaluje ten obraz, tak ho celý přemalovat prostě. A hmm. jakoby být s tím v pohodě, že prostě dal do toho svůj čas, dal do toho hrozně moc úsilí a teď proto dobro toho, aby mohl vzniknout něco dobrého, tak to dá zase pryč. No? Wow. Poznám, Maria, jak vznikl název kapely a life? A čo uh -huh. reprezentuje, o čom hovorí, čo je možná takou víziou, uh -huh. alebo čo je za tým. Uh -huh. To, jo, to vzniklo už právě před těmi šesti lety, když jsme právě si říkali, tak jo, tak půjdeme do toho, uděláme to nějaký tak, že budeme takhle spolu a právě vznikaly ty autorské písně a jinak, jestli můžu teda na chvíličku odbočit. No, samozřejmě. Tak to je takový zajímavý příběh i k těm písním, že to vzniklo tak, že když jsem byla ještě na tom prvním kempfestu, tak jsem strašně moc těla dary jazyku, prostě, hm. že jsem byla taková, že... A já jsem si to tak v hlavě vlastně trošku naplánovala, že jsem si řekla, že tak teď je tady ten kempfest a tady je hrozně moc boží přítomnosti a tak určitě prostě v ten poslední večer tam prostě tak já dostanu ten Derez, bože, já ho určitě tam dostanu. A teďka byl ten chvající večer, já jsem furt na to čekala a pořád nic. Potom prostě tak jsem si řekla, tak možná až poslední den těch dobrovolníků, až se to všechno to tak tam. A teďka jakože nic se nestalo a já jsem z toho byla vlastně hrozně zklamená, a při, a přitom při jako jsem si to tak naplánovala sama. A tak jsem šla do lesa, teď jsem byla, že fakt z toho zoufala, že jsem měla úplně na krajičku, ale v tu chvilku tak jsem nedostala do ale složila jsem svoji první píseň, kterou už teďka si ani vlastně nepamatuju, ale vím, že jsem byla v tom lese, na mě začala napadat prostě slova a melodie a složila jsem, jsem si nahrála někde na záznamník možná, první píseň, že Bůh mi dal vlastně něco úplně jiného. Uh -huh. Pak jsme začali takhle právě skládat ty písně i hrady u nás ve společenství. A ten Dereziku přišel úplně někdy jindy v, vlastně v takovou hrozně intimní chvilku, kdy jsem byla za to v tom důsledku na že to bylo, když jsem byla sama v přírodě a mohla jsem fakt, nebylo to žádný velký, jakoby, ale bylo to v té intimitě. Uh -huh. A každý to má jinak, ale to je takový zajímavý, že vlastně moje skládání písní, vůbec ta cesta vznikla v tom, kdy jsem si přála něco jiného a byla jsem s tou zaufání, že se to nestalo tak, jak jsem se plánovala. No ale tím, že jsme pak ty vlastně nějaký písně autorský měli, tak jsme tak seděli u mě v pokoji a prostě byli jsme tam tři holky, co jsme začínali kapelu. Já, moje sestra Tereska, ta naše moje kamarádka z Lenče, se kterou se známe od první třídy a moje maminka. A teď jsme jakoby tak vlastně se za to modlili a jsme, myšleli jsme nad tím názvem a napadlo nás Alive. A m, pak vlastně i přišlo hodně takových potvrzení, že právě lidé nám říkali, že vnímají, že ta naše nějaká i prostě to, co mám přinášet, tak je ta radost, nebo ten život. Mm -hmm. A, tak se to snažíme s pomocí Boží, no? že, že fakt být tak, že žít tu radost, že v něčem ta radost pánová je mojí silou. Že někdy mám pocit, že člověk se jednoduše dokáže tak Jakoby strašně moc zamotat v tom, jako, co se všechno děje a je to náročný mm. a je to těžký se postavit do té radosti, ale já ja věřím tomu, že to může mnoho věcí jako vyřešit mnohem rychlejš. No? V kontextu té radosti, kterou vzpomínáš, má, mi napadá jeden rozhovor s tvojím bratom, který byl u nás teraz v Gazon kancelárii ano. dva týdny nám pomáhat so mm -hmm. zvukom. A on vzpomínal taký moment, kdy vlastně on teda hrá s tebou v kapele, hra na mm -hmm. klávesoch, Vilik, pozdravujeme ho tímto. Ahoj, na zdar. <laughs> <laughs> on vzpomínal taký moment, kdy si zoskočil počas chvál z a tancovala, alebo v respektíve chválila Boha medzi ľuďmi. Mm -hmm. tak radostně že trošku. Ano, to tak radostne, zároveň bláznivě. opíš nám tento moment, čo se tam stalo, ako, ti to napadlo možno, čo ti k tomu vědlo. Muselo to teda vyzerať minimálne zaujímavo. A som byli, teda spomínal, že teda nevedeli úplne, že čo robiť v tej chvíli, ale rozhodli sa teda dohrať piesen ďalej. Vidíš, a ja ani neviem, o ktorý momentu mluvíš, že vlastne to udělal víckrát. A to dobre, takže to ti běžně. No, tak teď už moc ne, no, ale. ale mm. Je pravda, že nevím ani kde se to stalo poprvé, ale mám dojem, že to bylo na jedné konferenci v Praze, kde byli studenti z té Battle Church a oni tam měli takovou konferenci a tam fakt taky byla taková, že prostě taková atmosféra té radosti a toho uctívání, že jsme tak do toho všichni spolu vstoupili, že jsem měla pak pocit, že tam už je vlastně úplně jedno, jestli někdo zpívá nebo nespívá, prostě tam všichni je tam kluci teda tím museli hrát, tam ta hudba byla důležitá, ale že fakt jsme všichni do toho, že jsme tam šli prostě tančit a spolu se radovali a úplně se tam zbořil nějaký ten jakoby pomysl mezi, mezi tím pódiem a mezi těma lidma a já tohle asi mám ráda, když to tak dělám, prostě, že se fakt snažím, možná někde až moc nevím, že fakt říct, že pojďme fakt to dělat spolu, prostě jsme tady spolu, že to není vůbec o nás a proto i někdy, když jsme hráli na některých festivalech a třeba jednu jsme tak hrávali i že z Worship a byli tam i další Worship lídři různí a já jsem věděla, že tam nejsem až tak potřeba, tak já jsem prostě se skočila a řekla jsem, pojďme lidi, jsme v tom spolu, to není koncert, to je prostě radostná oslava. Takže v tomhle já to mám ráda, když se to tak zboří. Prostě tady tohle, jenom chápu, že někdy na jednou uh, zmizí tam zpěvačka a tak kluzi tak hrajou <laughs> Je to takový, no. mám ráda tu bláznivost někdy. Super, děkujeme. Zlata, <laughs> těším se, že si předradila. i <laughs> o takýchto momentoch. Marie, ještě mi napadá taková otázka, kterou jsem se nespýtala, chtěl jsem se spýtať. Ako je to vlastně, co se týká takového že hudobného štýlu? Je to něco, na čem jste museli pracovat, alebo prostě něco, co jste možno prevzali od kapel, které máš ráda, alebo které rádi počúvate z kapelou a jste si povedali, že tak v té chvále půjdeme prostě tímto směrem. Uh -huh. Či už se to týká možná nějakých melodií, zvuků, akordů. Uh -huh. Ako te ucelili ten svůj taký že hudobný styl. A bo ako říkal, se taký to. Ne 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 ne. Tak. Te mně toto. Toto <laughs> Ty uhodíš na hřebiček <laughs> <laughs> V těch otázkách <laughs> Toto toto to, to, vůbec s tím to nic nemá, i <laughs> když je pravda, Veliku. že som... <laughs> <laughs> Trošku jsem sa s ním samozřejmě rozprával. <laughs> <laughs> no to je úplně otázka, to je přímak na nás, no. Protože víš, co, to je strašně zajímavé, že mm, my jsme to tak někdy s u nás kapele, že my jako jak se to říká, že každý pezíná jiná věc, prostě my, že my jsme všichni tak strašně rozdílní v tom stylu hudby, že my si říkám, že to je vůbec zázrak, že my spolu hrajeme. Aha, jako by, okay. My jsme fakt úplně, že jakoby já mám ráda často takový ten jazz, nebo takový ten jazz folk, nebo jazz pop prostě, ale tak jako i klasiko tak, prostě Romče má zase možná ten indie pop, indie folk, Vilik má rád filmovou hudbu, že fakt jako každý jsme prostě někde, že když bychom si měli že pojďme vytvořit jednu píseň a každý podle sebe, tak každý vytvoříme něco trošku jako fakt jinýho ano. a možná někdy to trošku i víc jiného, ale ta chvála nás tak spojuje, že si myslím, že potom, že nám jde víc o, tu, o, to, aby se tou chválou mohlo to dotýkat těch lidských srdcí, nebo aspoň mě, já to tak vnímám, že v tom jsme pak jednotní, že vlastně uh -huh. nás spoje ta vize toho, že a s tímhle, pojďme se s tímhle s lidma modlit. A, a zároveň si myslím, že se potkáváme určitě v mnoha věcech, že nás to baví spolutvořit a, a najdeme tam vždycky tu společnou cestu, ale není to tak, že jak to možná bývá v jiných kapelách nebo možná v těch světských, že by se sešli lidi, co mají rádi stejný hudební styl a spolu tvořili, ale že u nás je to, že my máme, my milujeme to prostě modlit se a modlit se s lidma a proto spolutvoříme a vlastně hledáme tu cestu no, v uh -huh. tomto. Takže... Za čo se v tomto období možná tak nejvíc modlíš? Jo, za co se modlím, tak, <laughs> To taky je taky dobrá otázka. Já se teďka poslední hodně modlím za pokoru. <laughs> wow. Že to je... Nebo asi, asi poslední dny, co tak možná, co mi tak zní hlavou, nebo co tak se na to snažím pořád myslet, tak je to, že, že fakt... Uh, a možná bych, že chci se tak učit žít, že fakt tu boží lásku, tu boží přítomnost v každém tom okamžiku a fakt se tak odosobnit od takových těch lidských pohledů a lidských věcí, že od toho, já nevím, jestli znáš knížku, uh hostit boží přítomnost od bratra vřince. A to je něco, čím já se tak snažím žít, že, že fakt, že nejde o to něco dokázat, a nebo tohle je moje pozice, nebo tohle je to, co prostě jakoby já umím, ale že umět žít tu boží přítomnost fakt v každém tom okamžiku a být vlastně šťastná z toho, že tady můžu být a milovat lidi a milovat Boha a žít tu jeho přítomnost v každém tom okamžiku. A on to tam popisuje, že jedno, jestli umývá nádobí, nebo jestli má zrovna nějakou strašně jakoby intimní chvilku v modlitbě. Prostě. A to je a zároveň i ta pokora, že Is it just a... vlastně si myslím, že každý s tím má problém prostě s píchou, ale že zároveň pícha je to, co rozdělilo vlastně jakoby nebe, jo? Že někdy a, a, že vlastně je fakt, že Lucifer byl worship leader a že já někdy myslím, že to je, že si tak pořád hlavě říkám a ne ze strachem, ale spíš takovým tím, že pane Ježíši, a teďka právě se často modlíme z jednou písní, že Ježíši tichý srdce pokorného přetvořuje srdce podle srdce svého, to jsou letany od svatého Ignáce a to je také z božího slova a že, že myslím si, že to je pro mě aspoň důležitá modlitba i v tom Abych mohla právě přinášet tu chválu tak čistě možné mm -hmm. i pro ty další lidi, aby tom, jsem tam nezavazala A je to, myslím, hrozně jednoduchý, Obzvlášť, když to vlastně byl prvopočátek toho všeho, tak se tak za, to, za to se vlastně dobu hodně modlím, protože vlastně cítím, že s tím mám problém a že často mám problém nechat se pokořit nebo nechat se okřesat, že mi to vlastně dělá. Není mi to příjemný, ale je to vlastně moc krásný v tom důsledku, protože pak člověk se raduje, úplně jakoby najednou se raduje z toho Božího prostě z té Boží přítomnosti no, v tom no. světě. Maria, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem ti, Taky že si děkuji. prišla, že si merala takú diálku. Čaká ťa pravdepodobne ženská konferencia ano. zajtra. Vy, priatelia, v tejto chvíli pozeráte tento podcast už po ženské konferencii, ale môžeme vás minimálne pozvať touto cestou na blížiacu sa Gázon konferenciu, ktorá bude v máji. Uh, myslím si, že vstupenky, hosti a všetky informácie nájdete na stránke konferencia.godzone.sk Marie, my ti prajeme s celou kapelou veľa požehnania. Děkujem. Veríme, že sa ešte uvidíme na některých z akcí, možno v lete alebo kdekoľvek, že sa na Teším cesty ještě ešte nějakým nejakým <laughs> spôsobom. a uh, vďaka ešte raz, že si prišla Děkuj, to, vám, a vám, priatelia, veľa požehnania a vidíme sa pri ďalších flashbackoch. Čaute. Čaute. Ďakujeme, že si sledoval toto video. Odber nášho YouTube kanála ti zaručí, že už ti žiadne z našich videí neujde. Ak chceš podporiť celoročnú službu projektu Godzone, můžeš tak urobiť prostredníctvom QR kódu na obrazovke. Ďakujeme.